Říkáte, jak to souvisí s naším dnešním vystoupením a já vám to hned prozradím. Nijak to nesouvisí. Mně se to prostě líbí, ta myšlenka. No a já doufám, že se vám budou líbit naše mažoretky, teda po třetí a naposled. Dneska se vám představí mažoretky z Olomouce a my jim k tomu zahrajeme pochod Mr. Dixie. Thank you.
Vážení přátelé, takže potlesk pro olomoucké mažoretky, které zpestřili dnešní vystoupení hudby při hasičském záchranném sboru Olomouckého kraje. My předáme dary. Tak to vedu na pravou míru, dnes vám hrála, oficiální název zní hudba při hasičském záchranném sboru Olomouckého kraje s dirigentem Petrem Tesařem, s kapelníkem Jirkou Pavlíčkem, ten už sedl, ten už nezvládá dneska. No a odpoledne vás provázeli Tonda Dočkal a Dita Rauscherová. A poslední skladbu ani snad uvádět nebudu, protože jak se jmenuje, to všichni poznáte, snad jenom, že pro velký orchestr ji upravil Karel Bělohoubek, vojenský hudební skladatel, který se loni na Silvestra odebral do toho pomyslného muzikantského nebe. Mějte se krásně a snad někdy zase tady v Jeseníku. Naschledanou.